Vítejte v Mladé Boleslavi. Tady se všechno točí okolo aut. Teda skoro všechno. Kromě benzínu nás tu pohání také sport. V době, kdy přišel Laurin a Clement s tímhle žihadlem, se tu už borci proháněli s hokejkami na ledě. Útulný stadion. Diváci tu loni chyběli. Škoda. Byla to jízda. Naše nejlepší sezóna v historii. Všichni makáme na tom, abychom letos byli ještě lepší. Těšíme se na vás!